vám moc ráda představila knihovníky, kteří dneska se mnou připravili. Dzień dobry, rovně všech vítám na festivalu čítání nad Olzom. S pravdivou příjemností vám představím bibliotekáři z oddělu dla dětí. Kaja Podžorna. Pořádá pro děti různé kreativní workshopy, ušila nám krásné kostýmy, které za chvíličku uvidíte. Ve volném čase sportuje, poslouchá blues a jazz. Karolina Podžorna organizuje tvorče varštaty dla dětí i mládeže, ušivadla nás přepěkné kostýmy. V čase volném upravia sport, sluchá bluesa i jazzu. Następnou je Verča Kociánová. Verča zpracovává knihy v katalogizaci, dává do nich velmi důležitá razítka a ve volném čase nejraději čte a jezdí na koloběžce. Veronika katalogizuje książky, přibývá v nich vážné pěčlonky. Její hobby to čítání książek, lubí tež jezdit na chulej noze. Knihovnu ve Svibici zastupuje Jana Novotná. Připravuje besedy pro děti od školek až po středoškoláky. Říká, že nemá moc volného času, ale pokud ho náhodou najde, ráda se svými dětmi plní v různých městech stopovačky. Také je spoluautorkou právě té krásné žluté hry. Z biblioteky z Šibíci přišla Jana Novotná, která organizuje spotkání dla dětí i mládeže. Nemá dužo volného času, lubí se svojimi dětmi účastničit v grách terénových v různých městech. Je spoluautorkou naší bibliotekářské hry. A v knihovně na Havličkové ulici pracují tři dětskaři. Je to Franta. Je to plat, tak ještě Franta. Spolupracuje se všemi polskými mateřskými a základními školami ve městě. Připravuje zajímavé programy a nejvíce se mu líbí, když čtenář odchází spokojený. Zajímá se ve volném čase o umění. To vám nemám říkat. Ale sám maluje krásné obrazy. Franta Šemčesko spolupracuje s všetkými polskými předškolami i podstavovkami v městě. Přigotivuje dla dětí čekavé spotkania. U Vielbia, kedy čitelníci odchodzou za dovolení, interesuje se štukom a sám maluje obrazy. Další je Bára Špirc. Je to naše grafička, navrhuje letáky, plakáty pro knihovnu. Ráda si při besedách povídá s dětmi u knížky a po práci ráda sportuje. Jaký sport ráda dělá, to si můžete zeptat potom. Barbara Špirc je s našou grafičkou, dla biblioteky vymyslela úlodky i plakaty. Počas spotkání s dětmi lubí rozmávat o knížkách. Po práci upravia sport. Já bych se také ráda představila. Jmenuji se Katka Šildrová, jsem vedoucí dětských oddělení, mám milou povinnost pracovat tady s těmi lidmi. Ráda připravuji právě ta scénická čtení, co dneska budete moc zažít. Můžu se u nich na chvíli stát knihoherečkou a ve volném čase toho dělám spoustu, pokud mám volný čas. Já nazývám se Katka Šildrová, s dětmi pracuji od vělu let, jsem kierovnička oddělu dla dětí, nejbardziej lubię přikotovývat inscenizované čítaně, kedy přinajmej na chvíle mohem zostať aktorkom. V čase volným robě dužo řeči. A teď už se můžete těšit na příběh, pohádku o neobyčejném přátelství. Dobře se bavte. A teraz můžete se těšit na opověst o nezvyklé přijáčení. Říče, fajný zabavy, no to čet! Wiechterowicz Przemysław. Nerozluční přátelé, na zawsze přijatele. V tichém koutku jednoho údolí žili dvě rodiny. V tichém zakątku v dolině mieszkały dvě rodiny. V kořenech stařičkého dubu
krzywego dębu. A w jeho korunie hnízdíme my sovy. I my sovy za džuple v jeho korunie. Na jaře se v obou zvířecích rodinkách narodilo mláďatko. A tím zákoutím se začal rozléhat radostný halas. Zdařilo se, že tej samé věsny v obu domách přišly na svět mladé. Radostný gvar vyplnil tichý zakontek. Za svítání, když slunce se vyhouplo nad obzor, vykoukl z nory zvídavý králičí čumáči. O švíče, kdy tylko slunce vplyvalo na nebo, z nory vysuval se rozdgany nos králička. Za chvíli už králiček hopkal v husté zelené trávě. Po chvíli králiček kycal všud bujných roślinnosti. Ten svět je ale velikánský. Ojej, jaký ogromný je ten svět. Za soumraku, když se na nebi vysvětl měsíc, se v sovím hnízdě objevila rozzářená očka. Po směšku, zaž kdy na nebě zaplnul se čenři, v džupli ukazovaly se roziskřené očosůvky. Sovička na nic nečekala a vyletěla z hnízda. Sůvka nečekajíc dlužej vyfrunela z hnězda. Musím si vše pořádně prohlédnout. Musíš se všetkému dokładně přiřeť. Tak ubíhaly dny a noci plné radosti a her. Moje oblíbená hra je králiček ve své jamce. A vaše? Moją ulubioną zabawą jest króliczek w swej norce. A twoja? A ja si rada graju na sochy. Lubię się bawić w słup stroju. Znacie wy jakieś inne zabawy? Znacie wy jakieś inne gry? Králiček se sovičkou žili vedle sebe, aniž se někdy potkali. I tak měl plné radosti i zabavy dní i noce, a králiček i sovka žili obok sebe, nic o sobě nevědząc. Jednoho dne se králiči maminka srdečně rozesmála. Synku, ty nakláníš hlavu úplně stejně, jako naše sousedka sovička. Přechyláš, synku, hůvka zupevně, jak naša sošatka suvka. Jedné noci se svůj tatínek překvapeně zasmál. Holčičko, ty ho ptáš úplně stejně, jako náš soused králiček. Kýcaš, surečko, zupelně, jak náš sunšat knuliček. Ta slova v nich probudila zvědavost a obě zvířátka se o sobě chtěla dozvědět co nejvíce. Slova té rozpalují v nich čekavost, by dovědět se o sobě jak najděnci. Každý večer a každé ráno jim rodiče povídali něco zajímavého ze života toho druhého. Každého večeru i poranka rodiče opovědali jim o jakým šczególe z życia ich ulubieńca. Oba tím vyprávěním pozorně naslouchali a pocitovali k sobě stále větší náklonnost. Oni slouchali těch opověští v skupěniu. I coraz większą sympatią darzyli się nawzajem. Sowy dowiedzą dzięki mniekiemu peśni. Leta ukranie, neslicznie. Sowy dzięki miękkim piórkom potrafią latać po cichutku. Mají troje oči nibíčka, jedna k mrkání, druhá na spaní a třetími si oko čistí. Mają potrójne powieki. Jedna służy do mrugania, druga do spania, a trzecią czyszczą swoje oczko. Králik syżynę rychle vytrął si w podobie miękkim. Co králik zeżre, z tego zrobi miękkie boty. Znowu je seżre,
a z nich teprve čerpá potřebné živiny. Znově zežre i z nich čerpe všechno, čeho potřebuje do žičky. Tatínku, ten králiček je ale báječný. Tatušu, ten krůček je super. Maminko, ta sovička je skvělá. No. Mamušu, ta sovka je štětná. O, tak. Naši kamarádi se moc toužili seznámit. Ale nebylo to tak snadné, jak si mysleli. Oboje tež bardzo chtěli się poznať, ale okazało się to trudniejsze, niż sądziła. Synku, my jsme denní zvířata. My, synku, jesteśmy zvířatami dziennymi. A my, dceřko, jsme noční zvířata. A my, córeczko, jesteśmy zvířatami nocnymi. Takže, i když žijeme vedle sebe, je pro nás těžké se potkat. I dlatego, choć žijeme obok siebie, tak trudno nám se spotkat. Uplynulo jaro. Minęła wiosna. Po nim léto. A když se na zem snesl první suchý list, naši kamarádi zažili něco výjimečného. A kdy pierwszy jesienny list opadł měnko na ziemię, naši bohaterowie przeżyli wyjątkową w swoim życiu pełnię. Słońce już zapadało, było już po zachodzie słońca. Zrovna se chystám do Paryżu. Właśnie szykuje się do snu. A sowiczka se blażenie protahowała. A sowka przeciągnęła się w najlepsze. Gdyż tu nad obzorem wychopnął miesiąc półpęku, gdy nad horyzontem zajaśniał księżyc. Kraliczek i sowiczka k niemu we stejną chwili zwedli oczy, a obozglenie si ho probliżyli. Naraz króliczek i sówka otworzyli oczy i już po chwili, zwabieni jego czarem, przyglądali mu się zachwyceni. Gdy się na miesiąc dostatecznie wynajdywali, ich pohledy se koniecznie setkali. A gdy nasycili się jego widokiem, ich spojrzenia wreszcie się spotkały. Ty si kraliczek? A ty sowiczka? Króliczek? Sówka? Tolik jsem to o tobie słyszała. Tyle o tobě slyšelam. Tolik jsem toho o tobě slyšel. Tyle o tobě slyšelam. To je skvělé, že ještě nespíš. Super, že ještě nespíš. To je skvělé, že už jsi vzhůru. Super, že už vstáváš. Naučíš mě vidět v noci? Nauczysz mnie widzieć w nocy? Jo. A nauczysz mnie chodzić w trawie? Jo! Pokażesz mnie, jak skakać wśród traw? Oczywiście. Było to kozelne setkanie. To było magiczne zapoznanie. Jęcze, jak miał się miesiąc chował zawał w rozpuścili mraczku, a gdy stado psotnej chmury przesłoniło księżyc, Začalo se mi chtít spát. Začalem být sen. A já jsem dostala hlad. A já jestem hodná. Srdečně se rozloučili a šli domů. Rozstali se po srdečném požehnání. Od té doby kamarádi na své noční setkání často vzpomínali. Od tego czasu przyjaciele często wspominali nocne spotkanie. Moc rádi by si spolu hráli častěji, ale nevěděli jak a jak se domluvit.
marzyli o wspólnych zabawach, lecz nie wiedzieli, jak sobie o tym powiedzieć. Sowiczko, polóż pod dup nieco. Co byś chciała králičkovi ukázat? On to určitě najde. Sufko, zostav pod zemlím to, co chtěla bys ukázat králičkovi. On s pevností to najde. Králičku, však sovička už se dovtíbí, co jsi chtěla říct. Sufka, domyslíš jen králičku, co chtěla jí povědět? Skvělý nápad. Spaniale. Teď si kamarádi mohli povídat o všem, co prožívají. Teraz mohli opovídat sobě o všem. Nechala havraní pero. To určitě byla na nočním lovu. Sůvka chyba byla na celonocné výpravě, bo zostavila ti kručnou lotku. A co králiček sovičce? Tak uběhl podzim. A zima? Jarní den, tak uplynula i jesen i zima. Touha našich přátel po setkání byla silnější než kdy dřív. Svůj zvláštní způsob dorozumívání si oblíbili, ale moc si přáli znovu se setkat. Jež všeho dňa jasny, oboje odčuli silnější než za zvyčaj potřebem spotkání. Na pomoc jim oběd přispěchal úplně. S pomocí ponovně přišla i pełnia księżyca. Zahrajeme synasový honinu. Pobavíme se v sobě goberka. Čekaj. Ne. No počkej. A taky na králiči stopovanou. Jo. I takže na králiče podchody. Zesmutněli, protože se museli rozloučit. A kiedy księżyc skrył się za chmurą, poczuli v srdcach smutek z powodu rozstania. Pak se ale stalo něco, co ich přátelství navždy proměnilo. I wówczas wydarzyło się coś, co na zawsze odmieniło ich przyjaźń. Náhle se vysoko na zemi, na nebi něco rozcvítilo. Kdy tak patřili na siebie, náhle vysoko na nebi vyschnulo. A oni uviděli padat hvězdu. A potom ujřeli spadajúcu hvězdu. Synku, rychle zavři oči a něco si přej. Zamkni, že
až otevřeš oči, holčičko, tvoje přání se splní. Kdy je otvoříš, curečko, tvoje řečení se splní. Všichni zadrželi dech a pevně se chytili za tlapky a křídla. Při střemání oddechy třimajan se mocno za lapky skřepla. Když se na sebe po chvíli podívali, vykřikli údivem. Kiedy podobnie spojrzeli na siebie, wydali okrzyk zdumienia. W miesięcznym świetle nyní zażyli dwa srebrzyste stiny. W księżycowym świetle widniały teraz dwa srebrzyste cienie. Przede mną se objawił králičku stín. Przede mną pojawił się cień králička. A przede mną je stín sovičky. A přede mnou jest cień sówki. A tak se stalo, že padající hvězda splnila našim kamarádům. Tak oto spadająca gwiazda spełniła wspólne życzenie przyjaciół. Nasze společné přání, abychom se mohli vídat častěji. By moglibyśmy się częściej z sobą widywać. Pokaždé, když vysvětlí slunce nebo vyjde měsíc. Ukáže se mi stín mé kamarádky sovičky. A já zase uvidím stín svého kamaráda králička. Ilekroč bowiem zaświeci slunce, vzejde księżyc. Tylekroć przy mnie będzie cień mojej przyjaciółki sówki. A przy mnie zaś cień mego przyjaciela króliczka. Mamy nadzieję, że będziecie uczestniczyć w naszym festiwalu czytania nad Olzą. Ahoj!